Zkusíme něco natočit. No, jsme na sjezdu v Ostravě. Máme tu sjezd. No co to, Pavla, má se gra? No ahoj, vidím tě. A už jsi, No, to je moje sestička tady, vidíte to? většina. Většina, no. Se vemu trošku, aby měl víc nějaký ten, víš? Poslouchej, ty zítra jak přijdeš, Tak co se stalo? Honko, No, tak poslouchám. ty jdeš taky dřív, že? Že tě pustíš dřív. Dřív, Ty no. nemusíš čekat, že? Ne, proč? Co potřebuješ? 2 místa potřebuju tady pro Markovi rodiče. Ten tačka už nemůže chodit a nemůže jít nikde na schody. Víš? No tak tady to má vyhrazené ty místa právě, ale přijde dřív, takové místa dost. Oni přijedou s ním. No právě, no, Znáš to, ne? proto to říkám, no. Kdo tě přiveze? Bratr ten, já tak, no. Jo? No, on je fajný, on je prostě... Protože tady je i lepší vzduch. Je, ty tady větra úplně, Jo? no.